Neměla se s ním hádat a oplácet mu to. Mýtus. Domácí násilí není vyprovokováno oběťmi. Jestli se s ním nedalo žít, mohla kdykoliv odejít, ne? Mýtus. Ukončit násilný vztah není snadné. Psychologické efekty týrání jsou zásadní překážkou pro opuštění násilníka. Může si za to sama. Neměla chodit k němu domů. Mýtus. Vinu za násilí nese pouze pachatel, nikoli oběť. Šla tomu naproti. Kdyby nebyla opilá, nemuselo k tomu nikdy dojít. Mýtus. Nelze přesouvat vinu z pachatele na oběť a nemůžeme alkoholem ospravedlňovat znásilnění. Vždyť ho znala. To nemohlo být tak hrozně jak od cizího. Mýtus. Násilí od blízké osoby zanechává ještě závažnější následky. Správnýho chlapa přece nemůže mlátit vlastní manželka. Mýtus. Domácí násilí zažívá každý 10. muž. Všechny tyhle mýty týkající se žen zazněly v rozsudcích českých trestních soudů. A co se týká mužů, tam je to ještě mnohem horší. My v Beztrestu bojujeme proti bagatelizaci sexualizovaného a domácího násilí, ale bez vás to nepůjde. Děkujeme vám.